Vy děti mít nemůžete, že ne? Děti můžou mít jenom tlustý maminky s velkýma bříškama. Samantha a její manžel už dlouho zoufale touží po dítěti. Až na to budete připraveni. My už jsme. Snaží se ale marně, proto se rozhodnou, že využijí lékařské pomoci. Já tě miluji. Netrvá dlouho a Samantha čeká dvojčata. Co říkáš? Jak se porod blíží, začíná mít podezření, že něco není v pořádku. Proboha, klonování několika vajíček. Zmrazení klonovaných embryí. Děti, které v sobě nosí, totiž nejsou její. Posedlá. Uvidíte na horor filmu.